Menhiry. Osamělé kameny, kamenné kruhy i řady. Podle některých mají přímo neuvěřitelné energetické nebo dokonce magické schopnosti. Podle jiných jsou to středověké kalendáře nebo dokonce naváděcí dráhy pro mimozemská plavidla. Osamělé menhiry a kamenné řady najdeme i u nás. Čemu ale opravdu sloužily? A jsou pravdivé pověsti, které české a moravské menhiry obklopují? Dnes vám ukážeme ty nejtajemnější kameny v České republice. Tradiční lidové kultuře, alespoň třeba u nás, ty stojící nebo výrazné kameny, ono jich u nás není mnoho, tak byly často považovány nebo za nějaké výsledky činnosti nějakých buď to nadpřirozených sil, nebo třeba obrů. Ale ty nadpřirozené síly vlastně byly takové, které mohly se v té krajině projevovat i jiným způsobem, čili mohly jít o kámen, který třeba opustil ďábel. Mohlo jít právě o nějaké kameny, ať už u nás třeba nebo v Německu, které postavili obři. A mohlo jít ale i vlastně o pověsti, což je u některých těch našich nejvýraznějších kamenů typické, o tom, že vlastně se jedná o někoho, kdo skameněl, buď to za svoje hříchy, nebo protože ho někdo proklel. Menhir Kamenný pastýř, nebo též Kamenný muž, stojí jen pár set metrů od obce Klobouky ve středních Čechách. Jde nejspíš vůbec o největší menhir, který v České republice najdeme. Celková výška kamene je víc než 4 metry. Hmotnost se odhaduje asi na 5 tun. Kdy byl vztyčen, se ale vlastně přesně neví. Může jít o časové rozpětí od doby pozdního neolitu do druhé poloviny prvního tisíciletí před naším letopočtem. Během slunovratu tady potkáte novodobé Kelty a můžete být svědky některých z jejich obřadů. V průběhu roku se tu střídají turisté jako na běžícím páse. Podle některých vyzařuje tento kámen silnou pozitivní energii, podle jiných silnou negativní energii. Za teplých letních nocí tady můžeme potkat páry toužící po dítěti, protože právě tento kámen má prý neplodným pomoci. Jenže, jak vlastně může kámen vydávat nějakou energii nebo pomoci neplodným otěhotnět? Podle záhadologů je vysvětlení jednoduché. Megality totiž mají být jakýmisi akumulátory kosmické energie, kterou s energií zemskou transformují do libovolné podoby. Tuto energii potom vyzařují do okolí, případně takzvanými energetickými přímkami, přenášejí na velkou vzdálenost. Právě díky tomu je tak prý možné přenášet na jakoukoliv vzdálenost myšlenky nebo libovolné zprávy. Původně měl ale podle záhadologů takový menhir sloužit především k energetické ochraně lidí, rostlin nebo zvířat, případně je bránit proti negativní energii. Ten koncept těch různých telurických energií, které můžou ty menhiry nějakým způsobem usměrňovat, které vlastně můžou ovlivňovat, že slouží jako řekněme téměř taková akupunktura země nebo něco takového, to je koncept spíš moderní, respektive koncept třeba 19. 20. století. Vlastně, když se podíváte na tu představu nějaké té energie, tak to je vlastně z hlediska té ezoteriky, tak je to něco, co může mít nějaké nadpřirozené schopnosti, ale v zásadě je to další přírodní síla, kterou jenom věda nezná pro ně. Je to obdoba energie elektrické, je to vlastně obdoba radioaktivity, je to obdoba dalších prostě reálných energií, které existují. A k tomu, aby ten koncept té energie vznikl, tak potřebujete znát ten koncept těch ostatních typů energií, takže víceméně ta představa energie jako nějaké té, nějaké té ezoterické, řekněme, vlastně v tady tom vychází trochu i z moderní fyziky, vlastně z toho, jak my dneska vnímáme svět, protože lidé v pravěku neznali nějaká magnetická pole, neznali prostě elektrický proud a představa, že tou zemí proudí nějaké takovéhle směry a že existují nějaká pole, která se nějakým způsobem na těch menhirech vybíjejí, jim mohla být cizí, i když samozřejmě nesmíme podceňovat jejich představivost. Působení energie jako ochrany, popřípadě jako pomoci k početí potomka, asi těžko vyzkoušíme. Žádnou dobrovolnici jsme nepřesvědčili.
Přenos myšlenek bychom ale vyzkoušet mohli. Stačí, když necháme kameru na stativu, půjčíme si kameramana a zkusíme, jestli se nám podaří předat si informaci. OK. Takže... Co to uděláme? Myslí na něco. Na cokoliv. Na cokoliv myslí. Myslíš? Myslím. Myslíš na menhir? Myslím na červenou žábu. Tak nic. Možná nejsme ti praví. Možná nemáme dostatek těch správných schopností, ale přenos myšlenek se nám taky nepodařil. A ono je to možná dobře. Kdyby totiž přenos myšlenek fungoval, tak by mohla fungovat i legenda, která říká, že při každém zazvonění Kloboutského kostela popojde menhir o krok blíž k jeho věži. A až prý k ní dojde, nastane konec světa. Ten menhir u Klobouk má těch pověstí několik. Jedna praví, že vlastně se přibližuje ke kostelu a ve chvíli, kdy se k němu přiblíží definitivně, tak bude konec světa. Dále, ale tam není úplně jisté, nakolik jsou to pověsti staré a nakolik nové, ale někdy ta lidová kultura, v té lidové kultuře ty prvky byly. Se vypráví, že samozřejmě má léčivé schopnosti, což se v současnosti říká o většině tady těch větších kamenů. A také existuje pověst, že, nebo možná spíš historická zpráva, že se kolem něj nacházelo nějaké menší kamenné stádo, což by mohlo být zajímavé, co mohlo by to nasvědčovat, že kolem toho kamene byl třeba nějaký menší kamenný kruh, ale bohužel se to do současnosti nedochovalo a ty zprávy jsou poměrně hodně fragmentární. O pouhých 30 kilometrů dál, než stojí zakletý pastýř, najdeme jiný a neméně úctyhodný balvan. Menhir zvaný Zakletý mnich stojí v poli kousek za vsí Drahomyšl nedaleko Žatce. A podle některých je dokonce daleko zajímavější než kloboucký menhir. Tady ten kámen, vlastně ten zakletý mnich, spolu s několika dalšími, tak patří mezi ty kameny, u kterých se spojí jednak to, že jsou velké, působivé, výrazné. Je doloženo vlastně nějaké dlouhodobé historické trvání a zároveň se jedná o kameny, u kterých ten pravěký původ nelze vyloučit, které skutečně... Takže vlastně tady se nám spojuje hned několik věcí, které přispívají k tomu, že ten kámen je výrazný. A zrovna ten zakletý mnich je i z nich téměř takový jeden z našich nejkrásnějších vztyčených kamenů už z důvodu, že ten materiál, ze kterého je, myslím, že je to křemenec, tak je bílý. Je to vlastně něco, co je vidět hodně zdaleka. Ty ostatní kameny většinou bývají spíš tmavší, takové zašlé, mají samozřejmě svoje kouzlo, když vidíte proti horizontu prostě tu černou siluetu, tak to má něco do sebe, ale ten zakletý mnich v tomhle prostě je velice i třeba fotogenický kámen. Tento menhir je dokonce chráněn zákonem, takže je zakázáno ho přemisťovat. Tedy ne, že by se o to nikdo nikdy nepokusil. Párkrát to prý zkusili místní zemědělci, ale brzo toho nechali, protože po každém takovém pokusu prý začaly místní krávy dojit krev. Tam se vlastně vypráví o tom, že to je právě mnich, který byl proklet, když šlo tam vlastně o milostný příběh, což často nekončívá dobře. Ale výsledek byl ten, že dotyčný byl prokletý a musel tam zůstat už takové navěky stát na poli. Ale zároveň se o něm vypráví občas, že v minulosti byl několikrát odstraněn a vždycky si našel cestu zpátky, vždycky si prostě vynutil, aby byl vrácen na to místo, kde původně stál. A je to taky jeden z těch kamenů, ke kterým se vztahují ty současné rituály plodnosti. Vlastně v létě je tam občas právě možné vydávat lidi, kteří ho navštěvují i třeba z nějakých právě spirituálních důvodů nebo z důvodu, že věří v to, že by jim to mohlo pomoct. Zakletý mnich vznikl podle pověsti tak, že jeden z mnichů žateckého kapucínského kláštera svedl místní dívku a přemluvil ji, aby s ním utekla. Právě na tomto místě je prý zastavil převor a za jeho čin mnicha proklel. Mnich následně na místě skameněl. Celkem žádné překvapení už potom není, že za příčinu všeho byla nakonec označena dívka. Byla prohlášena za čarodějnici a upálena. I když je zakletý mnich proti kloboutskému menhiru sotva poloviční, váží jenom něco lehce přes 2 tuny, tak podle záhadologů je daleko starší a vydatnější. Vytváří kolem sebe prý totiž mnohem silnější energetické pole. Důvod stavby megalitů je dodnes neznámý.
a k dispozici máme pouze domněnky odborníků. Ti soudí, že kamenné sestavy sloužily k obřadním účelům nebo jako pradávný kalendář. Těm pravěkým společnostem sloužily vlastně k několika věcem. Často se říká, že se mohlo jednat o nějaké, řekněme, astronomické observatoře a skutečně u řady z nich je tam doložitelná nějaká orientace na různé významné astronomické události. Zároveň v té pravěké společnosti to asi ani jinak nešlo. Šlo o vlastně místa nějakého setkávání toho společenství, šlo vlastně o rituální prostor, o místo, kde se pravděpodobně odehrávaly náboženské rituály, ať už vypadaly jakkoliv. A i ta samotná stavba v těch větších megalitických monumentů vyžadovala velkou míru koordinace, spolupráce okolních komunit. Takže vlastně nám takhle zpětně dokládá, že tam existovalo nějaké silné společenství, které dokázalo vyvinout poměrně soustředěnou aktivitu. A tudíž asi nešlo o třeba nějakou třeba skupinu několika rozptýlených kmenů, které by spolu navzájem pouze válčily a nijak jinak spolu nespolupracovali. Nadšenci a záhadologové pro změnu tvrdí, že vztyčováním kamenů naši předkové upravovali energetické a magnetické toky země a vlastně tak krajinu svým způsobem přiléčili. Měli totiž zemi vnímat jako živý organismus, jako bytost, jejíž vnitřní procesy lze lidským zásahem uvést do rovnováhy. Menhiry jsou zkrátka pro řadu lidí především o pocitech. Někteří mají neodbytný pocit, že jim kámen dodává energii, a někteří necítí vůbec nic. Někteří prý z kamene cítí teplo a vibrace, a jiní by cítili vibrace jenom v případě, kdyby jim takový kámen spadl na hlavu. Nutno přiznat, my zatím patříme spíš do té druhé skupiny. To se ale může snadno změnit. Za chvilku se totiž podíváme na jednu z nejpodivnějších staveb na našem území, na Kounovské kamenné řady. Kamenné řady jsou především specialitou francouzské Bretaně a několika kilometrové řady mohutných kamenů u městečka Carnac nemají ve světě obdoby. I u nás najdeme kameny pěkně srovnané v řadách. Jsou sice o něco menší než ty francouzské, ale možná nejsou o nic méně tajemné. Jedno z nejtajemnějších míst v Čechách najdeme nedaleko malé vesničky Kounov v okrese Rakovník. Právě tady, na náhorní plošině, najdeme přes 2000 balvanů, vyskládaných do 14 rovnoběžných řad. Takzvané Kounovské kamenné řady. Jejich objevitelem byl kounovský učitel Antonín Patejdl, který zdejší řady v roce 1934 prozkoumal, změřil a především upozornil na ně archeology. Na 11-hektarové náhorní plošině zakreslil celkem 14 rovnoběžných řad balvanů s takřka přesnou severojižní orientací. Zjistil také, že vzdálenost mezi jednotlivými řadami je nepravidelná, od 11 do 18 metrů a že délka řad kolísá mezi 50 a 350 metry. Výška jednotlivých kamenů je potom mezi 50 a 60 centimetry. Antonínu Patejdlovi se také podařilo vypátrat, že ještě na konci 19. století byl u jedné z řad zachován úplný kamenný kruh o průměru 5 metrů. Kounovské řady jsou opravdu zvláštním útvarem. Nacházejí se na nejvyšším místě v okolí a jsou vyskládány z křemence, který vylučuje kyselinu křemičitou. Díky té kameny nezarůstají mechem ani trávou. Stavitelům tedy zjevně hodně záleželo na tom, aby byly kameny viditelné. Jedna věc, která trošku problematizuje tu skutečnost, že by mohlo jít o nějaké pravěké kamenné řady, je ta, že ty pravěké kamenné řady v západní Evropě se často k něčemu vztahovaly. Třeba na jejich konci stává nějaká mohyla nebo nějaký další objekt, když to je ty kounovské kamenné řady vlastně jdou z jedné strany jakoby toho lesa na druhý a nedopodařilo se tam najít zatím nic dalšího, na co by byly navázané. Je tam pravěké hradiště, ale to je z doby, která je o něco pozdější, než bývají obvykle tady ty megalitické památky. Nicméně z nějakého archeologického hlediska vlastně to není uzavřené. Myslím, že většina, řekněme, archeologů se přiklání spíš k té teorii o tom vymezení nějakých těch polí, ale nějaké přesné doklady o tom, jak ty kameny by mohly být staré, neexistují.
Podle jedné teorie jde o prastarou megalitickou stavbu a původně zde prý nebyl jen jeden, ale hned několik kamenných kruhů a šlo o jakési energetické centrum podobné anglickému Stonehenge. Podle jiné teorie mělo jít o prastarý kalendář, díky kterému bylo možno určit den zimního slunovratu. Teorie o kalendáři není úplně nesmyslná. Den slunovratu bylo nejspíš opravdu možné zjistit podle dvou největších kamenů. Ty se jmenují Pegas a Gibbon a s jejich pomocí se dá určit pozice měsíce a polárky. Dělalo se měření, ze kterých vyplývalo, že existuje možná vazba některých těch kamenů na výrazné na různé výrazné astronomické jevy. Jediný trochu problém v tady tom je, že vlastně ta plošina, ty kamenné řady jsou na ní orientovány víceméně téměř severojižně. A když máte něco orientováno téměř severojižně, tak to může být dáno čistě tím, že chcete přehradit třeba tu plošinu toho kopce, ale stejně tak to může být dáno tím, že skutečně chcete orientovat k severu. A my bohužel nevíme jistě, nakolik tady ten záměr tam byl nebo nebyl. Další teorie hovoří o tom, že mohly kounovské kamenné řady sloužit k oddělení malých políček, nebo že šlo dokonce o jakousi vytýčenou závodní dráhu pro koně nebo pro jiná zvířata. Pravda, závodní dráhu můžeme nejspíš vyloučit. Řady totiž končí prudkým srázem, takže padající závodní oři by asi nebyly výjimkou. Otázkou je, jestli by mohla platit teorie s vymezením políček. Z dnešního pohledu se totiž nezdá, že by na zdejší náhorní plošině mohlo cokoliv kromě stromů růst. Ty kounovské kamenné řady, tak ta hlavní teorie tam je, že to se jedná skutečně o kamenné řady, jako jsou třeba v francouzském Karnaku. Říká se tomu i český Karnak, ale když srovnáte francouzský a český Karnak, tak je to prostě jako nebe a dudy, je to poměrně velký rozdíl. Ale druhá teorie potom praví, že se mohlo jednat o nějakou astronomickou observatoř a existují samozřejmě teorie o tom, jak to napasovat na různé astronomické jevy. S tím je jediný problém, že vlastně u těch astronomických jevů velmi často jste schopni najít astronomický jev, který by tomu zrovna odpovídal, ale nevíte vlastně, jestli je to ten správný, jestli tomu tak skutečně bylo. Potom existuje i teorie, že se třeba jedná o vymezení nějakého pravěkého závodiště, kde se mohlo sportovat, kde vlastně mohli závodit na koních. Ale ta je spíš taková velmi okrajová, jedná se o takovou starší dobovou teorii. A taková, řekněme, nejpřízemnější tvrdí, že se vlastně jedná o vymezení deputátních políček, která na té plošině vznikly krátkodobě, když byl vykácen les a vrchnost přidělila vlastně na nějakou dobu tady to místo k užívání místním sedlákům a ty si ohradili ty své jednotlivá políčka, která dostali. A po nějaké době zase to místo bylo zalesněno a tady to dočasné využívání skončilo. Existuje ale ještě jedna teorie. Za kounovskými kamennými řadami má podle ní stát UFO. Podle některých badatelů měly kamenné řady sloužit jako naváděcí dráhy pro mimozemské létající stroje. Důvodů prý má být hned několik. Kamenné řady totiž byly vlastně ideálně viditelné pouze ze vzduchu a podle jednoho z výzkumů měly kameny po vystavení ultrafialovému záření prý dokonce původně svítit. Krom toho zdejší náhorní rovina, či jakási stolová hora, na které kamenné řady stojí, je vlastně pro přistání téměř čehokoliv létajícího přímo ideální. Na druhou stranu kamenné řady jdou vždy směrem ke srázu. Je tedy otázkou, jestli by se spíš nejednalo o past na chytání mimozemšťanů, protože ti by nejspíš při pokusu o přistání skončili stejně jako zmiňovaní závodní koně. Tedy dole na hromadě. K čemu tedy tyto kamenné řady sloužily ve skutečnosti? Problémem je, že na tom se s jistotou neshodnou ani archeologové. Nejpravděpodobněji ze všech teorií zní ta, která mluví o jakémsi kalendáři, anebo o starověké astronomické observatoři. Megalitické stavby, kamenné řady, menhiry. O jejich původním významu toho víme vlastně pramálo, ale o to víc nás fascinují. A fascinují nás dokonce natolik, že lidé dnes vztyčují nové menhiry a staví nové kamenné řady. Je totiž velmi příjemné věřit, že existuje všemocná energie, která nás vyléčí, díky které můžeme komunikovat bez mobilu u ucha a která nás ochrání. A to všechno bez povinností a bez pravidel. Menhiry se tak pro spoustu lidí stávají novým náboženstvím,
jakéhosi kamenného, nenáročného boha.